Tak, ještě hluboká nadechnout. Prkačka. Cože díl to tam budeš řezat? Pohodě. Bloody. Bloody ucho. Ale pěkné. Ale kapí krev. No. A máš ještě tu náušnicu tam na tom, tady, na vrchu? Dásní? No. Máš, jo. Já jsem jí. Ty jo, taky vůbec nebolí. Jo, to by se nechala udělat, to se mi líbí. Víš, já tak moc nechci třeba, víš, mi se to líbí, ne? Hartu, jak to máš třeba tady, nebo ten, Roman, jak to máš? Líbí se mi to, ne? Jenže já vím, že už by to bylo možná trošku provokativní, víš, že ne? Víš co, no, jde na moje. No. A tak ta vaše ruce... Jo, jako pro ňu ne, jako víš, jak pro klienty, ne? Chápeš, jako pro lidi, ne? Jako takový. A mi se to líbí. Říkala Oliverovi, ne? Ať si něco dá, jenže víš, on dělá judo, ne? No, ty jo, to vůbec, to vím, no. On říkal, že je jediná možnost to do jazyka. Jediný. No. Jenže zase on by nepřežil to, že by nemohl 3 dny jíst, ne? Jako víš, mohl by jíst, ale jen trošičku. No, to v pohodě. Už?